Hezké poledne. Máme chvilku zpoždění a k nějakým 100 slajdům, který si nás host připravil, tak to možná bude trošku rychlejší. Chtěl bych přivítat mezi náma jeho dlouholetýho kamaráda a začínali jsme jako kolegové, že? Dokonce jsme seděli jeden akademický rok ve své vědné pracovně, které tady celé, no, možná tam skončíme, to už je jedno. Pan doktor Plánka je významný český geograf, klimatolog, geoinformatik, taktograf, dálkovoprůzkumo zeměměřič, já nevím, jak to říct, a prošel to hodně, má za sebou působení na Akademii věd, na Univerzitě Palackého, na Vysokém učení technické, i Masarykova univerzita a Vysoká škola báňská. A kromě všeho je čestným členem České kartografické společnosti. Takže Laďo, tohle to jsou studenti prvního a druhého ročníku, jsou tam kolegové a je tady i Michal Plánka, to si pak vyřídky spolu. A já tě budu hlídat, abychom se sešli. No, my se mým zpožděním. To se stává. Tak, můžeš. Takže je mi Markovský a je mi historický milníkem, který jsem zde. Mojí přednáška měla být nazvána jako historické milníky československé české kartografii. A přátelé, když jsem se nad tím zamyslel, protože řádově 50 roků vlastně se účastním přímo z těch stále tvorby tady těchto událostí, tak vlastně není dnem, aby nenastal nějaký milník. Takže z těch stále vypravky, milníky, které si můžete pojmenovat, jak chcete, je všem velmi obtížné. Já jsem se zaměřil na ty milníky historické, které jsou trošku vzdálenější vaší generaci, které jsou trošku tak mimo tu internetovou dobu, či strýček Google a tetička Wikipedie už spoustu věcí neobsahuje, protože to tam nikdo nedal a není to tam. A jak si pokud čtete knihy, tak většinou tu beletrii, tu odbornou literaturu se vám nějak moc nechce louskat v té němčině, ruštině, angličtině, nakonec ani češtině. V těch milnicích, jak jste tady možná mohli číst, jsem naznačoval, že bychom se měli zabývat kartografickým tématem. Ovšem, kdo je člověk, kdo je kartograf, to je otázka. Bavili jsme se o tom před chvílkou s pana profesora v kanceláři, že kartografem se dneska cítí každý, kdo udělal nějaký obrázek, kdo namaloval nějakou mapu. Jeden z významných československých kartografů, pan Jan Pravda ze Slovenské akademie věd geografického ústavu, ve svých jednotlivých dílech definoval pojem kartografa tak, že kdybyste měli dostatek času a v případě uvedení té prezentace někde na serveru si to pak dočtete, že vlastně kartografem je opravdu každý, nebo postupně každý. A my si to nemyslíme, že by měl být kartografem každý, takže se budeme snažit nějaké milníky hledat. Jaké milníky mám hledat? Ano, jestli to bude zavedení digitální kartografie, jestli to bude vstup České republiky do NATO, nebo jestli to bude zvolení pana profesora Konečného prvním prezidentem, prvním českým prezidentem Mezinárodní kartografické asociace, jestli to bude vyhlášení prvních kartografických dnů Olomouc, či takových historických milníků bychom mohli mít hodně. Rozhodně tím zásadním milníkem, tím prvním, je vznik Československé jako republiky, kdy se mnohé změnilo. A tady při vzniku Československa jsme vycházeli vlastně z CK rakouské struktury. Tady bych, Lešičku, prosím, vás chtěl nakopnout k tomu, abyste v literatuře nepátrali pouze v CK rakouské kultuře. Ona kolem ještě existovala pruská kultura nebo kultura německé říše, která se konstituovala úplně jinak.
A věřte mi, prosím, že spoustu kartografické literatury staví pouze na té rakousko-uherské, jako kdyby tu pruskou pomíjela. Ta pruska se opravdu vyvíjela trošičku jinak. Takže v Rakousko-Uhersku ve Vídni existovala nějaká organizační struktura. Víc přišel 20. říjen 1918 a vznikla Československo nebo Československá republika, která okopírovala to rakousko-uherskou strukturu v podstatě do písmene. Ty názvy se jenom počeštěly, trošičku se pozměnily. A vlastně od toho roku 1918 po konce roku začala nastupovat i československá kartografie. Změnilo se pouze to, že úřední řečí se stala čeština. To, že by se přestěhovali kartografové z Vídně do Prahy, tak to víceméně nefungovalo takto, protože jednotlivé instituce byly rozprchnuty už tenkrát do CK Rakouska, samozřejmě i do českých zemí. Kartografické orgány a organizace, které vyráběly mapy, především mapy katastrální pro daňové orgány, fungovaly už tenkrát v Praze, Brně, Olomouci a dalších městech. A pro váš rychlejší přehled jsou tady první čtyři slajdy, které představují vývoj organizace kartografické, geodetické a katastrální služby na území Československa. Pro ten rychlý pohled a dálkové řešení asi obtížné, takže jenom ty některé významné historické milníky z té organizační stránky bych vám tady aspoň přečetl. Takže 1. rok 1937, tedy kdy vzniká zeměměřičský úřad, ano, který byl jenom přejmenován po válce na slovo zeměměřický, aby došlo k jakémusi jenom technickému, lingvistické změně, která má své oprávnění v zákonu a je potřeba ji dneska nějakým způsobem reflektovat. V roce 1951 vzniká státní zeměměřický a kartografický ústav. Je to v podstatě první instituce, té instituce, kterou znáte dnes pod označením Český úřad zeměměřický a katastrální. Takže v roce 1951 vzniká na úrovni ministerstva, znači jeho prezident, ředitel tohoto ústavu měl také ten pišpát jako ministr, no, příslušného ministerstva. A ten ústav několikrát změnil svůj název, několikrát také změnil svoje postavení v důsledku politických aktivit, které se v rámci republiky objevily. No, takže ku příkladu v těch 50. letech, kdy nebylo možné provádět jakoukoliv geodetickou ani kartografickou činnost mimo tady tento státní úřad, tak přišlo potom 68. rok, kdy došlo i v oblasti geodezie a kartografie k určitému uvolnění, k určitému odkrytí tedy možností pro tvorbu map, které byly velice záhy ustříženy zákonem a od té doby se to s námi vleklo až do roku 1990. A poslední změna, ke které došlo, je z roku 1993 k 1. 1., který vzniká onen zmiňovaný Český úřad zeměměřický a katastrál. A ty ostatní detaily vám rád přenechám pro tu prezentaci ústní, graficky, to tady pan kolega Černohorský hezky znázornil, můžete se potom pokopat a přetáhnout do nějakých bakalářských prací. Pardon, teď jsem utekla rychle. Jako na smůlu se na území Československa vyvíjela civilní a vojenská kartografie. Vojenská kartografie vždycky měla v Evropě to svoje jakýsi primariát, že nejlepší mapy a nejkvalitnější mapéry, nejkvalitnější kartografie předtím geodety vždycky měli vojáci, takže Militär Institut ve Vídni, že tam byl Špičkový institut, nebo v Miláně, v Římě. A v Česku vzniká první vojenský institut, který samozřejmě na bázi toho vídeňského. A vidíte, v roce 1919 československý vojenský zeměpisný ústav,
který byl o 4 roky později, v roce 1923, přejmenován na Vojenský zeměpisný ústav, který řešil s těm mapové záležitosti až do roku 2003, kdy byl zrušen v podstatě bez náhrady a vzniká nová instituce, která má čistě takový kartografický název, který si vám dovolím teď říct. Je to Vojenský geografický a hydrometeorologický úřad. Ano, si myšlíte v tomto kartografii, slyšíte v tomto geodézii, ono úplně z toho vyplývá. Ten vzniká v roce 2003. Vojenský zeměpisný ústav by si žádal samostatnou přednášku. Některé dopady jeho činnosti ještě uslyší. Takže to jsou milníky administrativní, já bych takhle řekl, ano, které jsou vznikem jakýchsi institucí. Milníky zákonné, ano, zákony a vyhlášky, které nám způsobují všechno dobrý nebo špatný. Z tisíce zákonů jsem si dovolil vybrat jenom několik, kterých já považuji za ty nejdůležitější milníky. Ať chcete nebo nechcete, tak první, který tady je uvedený, je zákon z roku 1927 o pozemkovém katastru a jeho vedení. Přátelé, když v roce 1918 vznikla republika, tak všechny mapy, které tenkrát byly k dispozici, byly mapy vytvořené v úvozovkách CK rakouskými úředníky. A československá strana a všichni odborníci se byli vstřelili s tím, že my chceme vlastní český mapy, my chceme mapy, které byly vydány československými odborníky. A kartografové vrcí, ti, kteří vydali topografické mapy, se pořád nemohli dohodnout. To prostě je taková nějaká skupina lidí, který každý má názor nějaký, který nechce. Nakonec se jako první domluvili katastrálníci, jak se říká, či úředníci, kteří měli na starosti daňové katastrální mapy. A v roce 1927 byl vyhlášen Československý pozemkový katastr. Ten Československý pozemkový katastr byl skutečně tedy dodržen, dokonán, vykonán, naplněn. A v rámci Československého pozemkového katastru byly poprvé nadefinovány i kartografická zobrazení a suřenicové systémy vlastní československé. Čili bylo vytvořeno nebo bylo ustaveno jako státní Čovákovo konformní kuželové zobrazení v obecné poloze a s ním spojený suřenicový systém jednotné trigonometrické sítě katastrální. Jako ryze české dílo, které mělo sloužit pro katastr. Katastrofa ovšem je, že nesloužila jenom pro ten katastr, ale později byla převedena i do topografické úrovně, čili v roce 1933 bylo použito i pro topografickou mapu, čímž jsme se vzali už tenkrát Evropě, protože Křovákovo konformní kuželové zobrazení v obecné poloze je zobrazení, které v podstatě nereflektuje ostatní území mimo území Československa a zadělali jsme si na problém, který se řeší v různých argisových polohách dneška. Ještě se k tomu můžu vrátit. Další zákony jsou z roku 71, z roku 73, ano, o geodezii a kartografii. Prosím, když si ty zákony přečtete, popláčete. Tam bylo prostě napsáno, že nikdo nesmí dělat mapy, že mapy může dělat pouze zaměstnanec instituce, která je tam vyjmenovaná, respektive pokud ta instituce delimituje ta práva někam jinak, tak pod jejím dohledem ano. Či tvorba map od těch 70. let byla víceméně záležitostí. Když nic jiného, tak aspoň služebního tajemství. No, takže žádná taková veřejná produkce nebyla možná. Ano. A velmi podstatným zákonem, velmi podstatným historickým milníkem, který se trošičku vymýká kartografické tematice, je občanský zákonník z roku 1951. Ano. Je to občanský zákonník, který v podstatě stanovuje i
nedotknutel, tedy završení, tedy píšeme úpadku zápisu do vlastnických knih. Ruší se intabulační princip, to znamená, že ruší se vlastně právo vkladu do pozemkového katastru, ruší se vlastně katastr jako takový, kdy se nezaznamenávají tedy práva vlastnické vztahy, ale zaznamenávají se užívací vztahy. Prostě všechno bylo od té chvíle všech a podle toho to také všechno potom vypadalo. Abych nešel moc do těch katastrálních věcí, protože tam nejsem moc na pevném ledě, tak se vrátím k té topografické části. A tady je jeden z nejzákladnějších zákonů, který nasměroval českou kartografii v podstatě do současnosti. A to je vládní nařízení 327 z roku 1968. Ano, víte, že 21. srpna v roce 68 se něco stalo, takže v září téhož roku byly zakázány souřadnicové systémy, které se do té doby v mapové tvorbě topografické používaly, to znamená systém 42 při tvorbě vojenských topografických map. Nesměly se, tyto systémy byly položeny za tajné, všechny mapy byly okamžitě staženy z provozu a na konto tady tohoto zákona byly potom vytvářeny tzv. Základní mapy středních měřítek v tom onom Křovákovi konformní kůželové zobrazení v obecné póze. Takže jak tady pan docent Mikleší správně píše, v té době se založilo na to, že Československo nebo dneska Česká republika je nejbohatším státem Evropy, protože má souběžně dvoje mapová díla, mapové dílo civilní, mapové dílo vojenské, ať už tedy digitální nebo analogové, platíme dvoje úředníky, platíme dvoje odborníky, dvoje skupiny a jenom proto, že v tom roce 68 došlo tedy k utajení mapového díla vojenského a úředníci se potom nedokázali dohodnout na tom, že by se tedy dohodnout měli nakonec. A takže zákon 327 z roku 1968 pro mě je tím největším historickým milníkem československé české kartografie, který vlastně rozdvojil kartografii do dvou směrů, na tu kartografii topografickou, civilní a vojenskou. Tak, poslední zákon, který je určitým milníkem kartografii, ten směruje už budování do těch rozumných časů, do současných časů, nastavuje to, v čem teďka momentálně žijeme, že je zákon o zeměměřítky z roku 95. A dlouho se nedefinovalo žádné státní mapové dílo, protože mapy mohl dělat pouze stát a státem určený úřad nebo instituce. Takové pro mě explicitní definování státního mapového díla je až nařízením vlády číslo 116 z roku 95. Tam je konečně taxativně vyjmenováno, co je státním mapovým dílem, které mapové dílo platí, stará se o něho stát a tak dále. To nařízení vlády 95. vidím zase jako další historický mýtný. Na něho následuje potom další nařízení vlády 430 z roku 2006, který odráží to, že jsme o něco málo chvílinku předtím vstoupili do NATO jako republika a NATO neuznávalo geodetické a kartografické základy map používaný pro vojenské účely tenkrát v Československu nebo v České republice po vzoru ruské. Takže od 1.1.2006 musela Česká republika přejít na standardy NATO od 1.1.2006.
ano, musela přejít na standardy NATO. A protože platil u nás zákon z roku 95, který ještě odrážel vlastnosti, geodetické a kartografické vlastnosti staré, tak musel by tento zákon předělán. Takže v republice existoval přibližně 3/4 roku nezákonný stav, kdy existovalo tedy fakticky vojenské mapové dílo podle standardu NATO, ale až od září 2006, kdy vstoupil v platnost po nařízení vlády, jsme se pustili do tedy správného změny toho zákona. Takže to je další historický měr. Z těch historických milníků, které by tady měly přinášet hodně času, tak jsou historické milníky, které souvisejí se zavedením příslušného kartografického zobrazení, se zavedením příslušného polového a výškového systému. Takže jak jsem začal převlákový konformní zobrazení, které bylo počítám od roku 22, postupně se dostalo do praxe v roce 27 v té katastrální praxi a v roce 33 v té topografické praxi. Do dneška se používá. Používá se i v takových bastardních jako formulacích, jako je záporný, je testa, takže to si necháme třeba na to pivo někde. A Gauss-Kriegerovo zobrazení, které bylo takovým vůčím pro vojenské topografické mapy, bylo právě utajeno zákonem z roku 68 a stalo se pouze na vojenské mapy. No jak už jsem řekl, od 1.1.2006 je Gauss-Kriegerovo zobrazení až na výjimky tedy zakázáno, zrušeno a nastupuje tedy UTM zobrazení. Od 1.1.2006 pak VGS, který máte všichni v mobilech většinou, pokud používáte nějaké navigace. Takže to jsou historické milníky, které souvisí s nástupem jednotlivých kartografických zobrazení. Totéž můžeme mluvit o historických milnicích souvisejících se souřadnicovými systémy. A vy ty souřadnicové systémy dneska většinou znáte tady podle těch kódů, takže ani když se pořádně nedíváte, jestli je to převák, nebo jestli je to, ale máte zadáno, že máte používat zobrazení podle EPSL kódu nebo podle kódu S3. Takže to je současnost. Z časových důvodů tady bych chtěl hodně dlouho mluvit o souřadnicových systémech, kde jsou historické milníky v roce 1946, kdy se používá tedy převákovou konformní Gauss-Kriegerovo zobrazení podle německého vzoru se souřadnicovým systémem E46. A potom nastupuje tedy ruský vzor, které jsme se museli držet. A nastupuje teď jsem teda nějaký rychlý, nastupuje souřadnicový systém 1952, ano, který byl jaksi vnucen v Česku jako alternativa v Rusku existujícímu souřadnicovému systému E42, ale protože Sověti nedodali příslušné převodní vztahy mezi ETSK a S42, tak u nás existoval systém S52, ve kterém jsou vytvořeny první kompletní československé topografické mapy, vznikající v letech 53 až 1957, měřítku 25 000. Když už náš Sověti věděli, že už jim neutečeme, tak nám jaksi příslušné transformační vztahy dodali a celá československá kartografická tvorba byla převedena do systému E42, později při astronomicko-geodetickém vyrovnání do systému E42/83. Takže v současné chvíli většina mapových podkladů, pokud
nechceme, aby ta kartografická díla pojmenovala celosvětovým mapovým zobrazením, tak je konstruována v soudenicovém systému ETS 89, která počítá s tím, že Evropa je svojí solitární kontinentální deskou, která se vůči světu nějakým způsobem pohybuje. Z hlediska výškového, jsou tady, prosím, takové historické milníky související s přechodem z germánského výškového systému na baltský výškový systém, na ten nejhorší možný výškový systém, který byl Evropě přidělen. I geograficky se dá vysvětlit, proč je zrovna stanovení nultého bodu v Kronštatu oproti České republiky to špatné a proč se neopíráme o jako amsterdamskou nulovou hodnotu, která by nám měla být příznivě nakloněna. Takže všechny mapy BALF, které jsou vytvořeny BALFy po vyrovnání, že se snad časem dostanou pomocí tady vyrovnávacích sítí pro PIN, pro amsterdamskou nulovou hodnotu. K tomu tedy sítě, které vznikají, ono je to trošku obtížné srovnat sítě jednotlivých států takovými těmi historickými uzlovými body těch výškových systémů jsou body 73 až 90, jsou roky 73 až 90 a 94, kdy došlo k nějakému výškovému vyrovnání s výškových sítí v Evropě, abychom nemuseli dávat pětku studentovi, který řekl, že já nevím, Mont Blanc má 810 a on má pak vlastně napsaný 6, protože má jiný výškový data. V současné chvíli tady platí evropský výškový referenční systém, který se postupně tedy přepracovává na konečnou hodnotu na základě dohody všech států. Protože státy jsou nepořádné, tak tím klíčovým konečným rokem se stal rok 2007, kdy došlo tedy ke konečnému dodání dat a si může být vyrovnáván. Abychom se dostali k mapám, že času máme málo, takže z těch historických milníků já se musím o těch katastrálních mapách alespoň trošku zmínit, protože všechny vás ty katastrální mapy nějak musí zajímat a minimálně vaše rodiče, protože z nich platí daně a nebo na nich máte postavili baráky. A tím zásadním vstupem byl tedy rok 1927, jak jsme si dnes naznačili. Ale protože přišel občanský zákoník, protože přišel zákon o zeměměřicí v roce 71, zrušení intabulačního principu, tak po určitou dobu se v Československu vlastně katastr nevedl a z toho důvodu to u nás pořád platí i katastrální mapy, které byly vyrobeny za CK Rakouska, platí u nás katastrální mapy, které byly vyrobeny v takovém tom bezvládním období, kdy se neřešily stanové záležitosti, ale jen užívací práva. My se snažíme, aby naše katastrální mapa byla digitální, i nejenom podle názvu, ale i podle funkce, takže to je konečný stav, ke kterému se teď všechno řeší. Takže naše katastrální mapy jsou velmi bohaté a co do vzniku cílíme digitální katastrální mapy. Až bude ten chvilinku čas, tak předmám ten československý pozemkový katastr si proštudujte alespoň tady z tohoto slajdu. Jestli tak pouze letopočty budete zhlížet, tak naznáte velmi zajímavý vztah, že zákon vyšel v roce 27, ale třeba směrnice vznikla až v roce 1939 nebo až v roce 1940 a přitom tedy ty mapy byly od toho roku 1927 vyráběny, takže mapy nedělat i bez směrnice.
Ještě jakouž slušnou podobu měly tzv. Technické hospodářské mapy, které vznikaly v letech 61 a 69 do toho utajovacího zákona. Ano, následně potom byla produkce tady těchto map zastavena. Ty mapy měly jak civilní, tak vojenskou verzi. Podrobnější rozdělení máte tady v této tabulečce. Ano, 69. to je ten konec, potom co následuje, to už je Křováková éra, kudá on by se ve hrobě obracel, kdyby jsme takhle o něm mluvili, ale on za to nemohl, on netušil, co s ním uděláme. Ano. Tak, jak jsem řekl, v současné chvíli jsme na úrovni digitálních katastrálních map, tam jsme víceméně na světové úrovni, tam se máme čím chlubit. Pokud se týká map s topografickým obsahem, tak jsem si vytáhl takové těch 2, 4, 6 uzlových bodů, které na tom vývoji vidím. Tím prvním je rozhodně Nedělkova mapa z roku 1919, která sloužila k tomu, aby se vůbec dali řešit nějaké jaksi územní nároky nového Československa vůči okolí. Další etapa je etapa, která používá německé, rakousko-uherské mapy pro české účely. To byly ty staré takzvané vojenské mapy, třetího vojenského mapování, měřítka 25, 75 a 200 tisíc, které dělali rakouští geodeti. A protože československá strana je dostala v rámci smluv bezplatně, no tak něco se s nima muselo stát. Probíhala takzvaná reambulace a revize, když to velmi zjednoduším, tak ty mapy byly rakouské nebo německy psané nebo maďarsky psané, no tak se museli převést do češtiny nebo do slovenštiny, prováděla se ještě nějaká úprava zobrazení vrstevnic, zobrazení lesních ploch, zobrazení souřadnic. V podstatě tyto mapy se používaly až do roku 1957. Úředně byly zastaveny v roce 1953, ale fakticky až do roku 1957. Přátelé, až do toho roku 1957 na některých místech republiky neměli k dispozici topografickou mapu, kterou by vyrobil československý kartograf. Ano. Takže teprve až od 1.1.58 jste měli šanci na všech místech republiky šáhnout po mapě vyrobenou československým kartografem. Topografickou mapu. U těch katastrálních to bylo o něco dřív. Byly určité snahy, aby se to stalo dřív než v tom roce 58, takže ve 20. letech se pan inženýr Beneš snažil prosadit svoje zobrazení na provádění takzvaného prozatímního mapování. Nezvládl to, protože mezi tím do toho začal chodit inženýr Křovák. Inženýr Křovák byl silnější v tramplecích, měl lepší postavení, takže prozatímní mapování bylo zastaveno a bylo nahrazeno tedy Křovákovým mapováním, nebo takzvaným definitivním. Tenkrát se nevědělo, že není definitivní. Ano, to celý teď, takže. Ale tenkrát se myslelo, že je definitivní. Nikdo netušil, že přijde válka a že vlastně to zobrazení nebo to mapování bude zastaveno. De facto bylo zastaveno až po skončení druhé světové války formálně v roce 1946. Tady o té tabulejce, tady bych si s váma chtěl povídat moc dlouho. A skončila druhá světová válka, historické mění jak prázen, že? A teď, jaký mapy se budou dělat? Vojáci byli vždycky na špici, takže vojáci budou dělat mapy. Šlo se víceméně podle německého vzoru, ano, a tam se používalo Gauss-Kriegerovo zobrazení vkladu mapových listů, který znáte, možná znáte z vojenských topografických map, aspoň přibližně. A teď čeští geografové a kartografové na vojenském zeměpisném úřadě navrhli jakési svoje dělení. Ano. Alternativně se pokoušeli ještě z Německa, jestli to bude lepší nebo horší, vidíte, že se nepisovali. Tak
No, jenomže potom přišel 25. únor 1948, jak si víte, co to bylo za významný datum, a tam se stalo to, že toto všechno se škrtá a nastupuje tady sovětský systém, který vlastně platí do dneška. Tak. Vojáci vytvářeli svoje vojenské topografické mapy v několika etapách. Tato etapa bývala většinou upozadňována. Řekl jsem, že ty rakouské mapy skončily v roce 57 nebo ke konci roku 57. To proto, že vojáci vytvořili svoje mapové dílo v letech 1953 až 1957 kompletně pro celou republiku systému 52. Do té doby, ano, od roku 50 do roku 53 vytvořili mapy takzvaných prozatímních vydání v měřítku 50, 100 až 200 tisíc, na kterých se objevují již takové jakési první vlaštovky těch novinek, které měly následovat až na těch definitivních mapách. No, takže na těch mapách prozatímního vydání, jak můžete vidět, je to první československé ucelené a jednotné kartografické dílo, které bylo od vzniku Československa zpracováno v rozsahu státního území. Podívejte, ano, takže 50 až 53 mapy prozatímního vydání. Čili nikoli to, co jsem před chvíli jako naznačil, že až ty mapy v letech 53 až 57, ale to byly mapy v měřítku 25 tisíc, čili velmi podrobné, velmi, velmi tušné, ale celou republiku jsme měli pokrytou československým dílem už v roce 50 až 53, ale v malý měřítku. No, 50 tisíc pouze. No. A současně tady s tou vojenskou aktivitou probíhala také iniciativa vytvářet mapové dílo státní. Teď jsem se ztratil někde, že to mám. Mapy prozatímní. To je vlastně státní. Ztratil tu informaci, že současně s těmi vojenskými mapami civilové zpracovávali tzv. Státní mapy. No, neplést, prosím, státní mapu vedělo a státní mapa, to jsou dva různé pojmy. Ty vojenské mapy v měřítku 25 tisíc, které potom nahradili ty CK rakouské, byly tedy vyráběny v letech 1953-1957 a byly označovány v té době jako mapy nové. No, proto to označení. Tak. Takže je už se nebudeme nějak vracet. Aspoň náhledově, pohledově rozdíl mezi starou mapou, která byla v systému, teda mezi starší mapou, která byla v systému 52, novější mapou, která byla v systému 42. Obě mapy mají tady nahoře napsané tajné. No, mapy se nesměly nosit ani do terénu, to bylo to velmi komplikované s těmi mapami. A v současné chvíli v podstatě ve stejném zrcadle tyhle ty mapy používáme ve vojenském systému, tedy UTM, nebo zobrazení UTM a v polovém systému VGS. Ty mapy prošly několika obnovami, takže to jsou také jakési významné historické milníky, kde se objevují tyto mapy v inovovaných vydáních. Ježiš, dělám je potíž, tady ta map po páté obnově, tady v tomto případě vojáci přecházejí konečně na vytváření digitálního modelu území, či přecházejí na tvorbu jako map, na tvorbu v oblasti digitální kartografie. Takovou ranitkou v československé kartografii vojenské je mapa 1:10 000, která vzniká po skončení mapování v měřítku 25 tisíc. To mapování bylo definitivně ukončeno v roce 73, čili šlo trošku pomaleji než to první mapování. Vzniklo mapové dílo 1:10 000, unikátní, nádherné,
obsahově, i makově, kompozičně. V podstatě fixuje československou krajinu právě na konec těch 60. let a začátek 70. let v některých místech, čili pokud studujete vývoj krajiny, je to suprový materiál. Mapování ovšem bylo skončeno, mapy byly v 75. roce zakonzervovány a nikdy se víceméně neobnovily. Dneska jsou součástí národního kulturního bohatství v uvozovkách, nebyly předány Českému úřadu geodetickému a kartografickému a jsou k dispozici v jeho mapové sbírce, takže jsou k dispozici pro studium. Současné topografické mapy máte k dispozici po té páté obnově, jak jsem říkal, měli 25, 50 a 100 tisíc. Ten design se trošičku liší oproti těm dvěma, který jsem ukázal před chvílinkou. Tak. To jsou vojenské mapy. Slovo státní mapa jsem už jednou použil. Je to mapa, která měla po válce bezprostředně deklarovat to, že je to československá mapa, vytvořit ne už i daty, nebudeme oplouvat rakouský, nebudeme revidovat, nebudeme reambulovat, nebudeme nic. A v civilní sféře si vytvoříme státní mapu. Ta státní mapa jednak u 5000 má bohatou historii, hodně takhle zaklacenou. Je to začátek těch 50. let, ano, 20. století. A používala se tato mapa víceméně až do roku 1995, ano, kdy je tedy označená jako státní mapové dílo. Mapa nemohla být mapována v celém rozsahu, takže se různě odvozovala, takže existuje verze státní mapa odvozená. Nebudu moci vcházet do detailů. V současné chvíli od roku 2010 je tato mapa součástí digitální databáze a vytváří se jako topometrická mapa, či jako mapa s velmi přesnými výškovými údaji, umožňujícími interpretací reliefu terénu. Vytváří se ve třech úrovních, úrovní katastrální, úrovní výškopisné a topografické a je takhle pěkná. Ano, takhle pěkná, že tady to jsou jednotlivé části. Tu historickou nepříjemnost, že vznikl v roce 69 zákon, který zatajoval topografické mapy, vyřešila československá civilní kartografie tím, že vznikly tzv. Mapy pro hospodářskou potřebu, pro hospodářskou výstavu, omlouvám se. Vy je všechny z přednášek znáte pod pojmem základní mapy středních měřítek, což je pojem, který je velmi diskutabilní, leč tedy užívaný. Ta historie je tady uvedená, že zrušení zákona vyvolalo vznik ZMVM, základních map velkých měřitek, základních map středních měřitek a základních map malých měřitek. Tady ty se nějak neuskutečnili, takže tam byla nějaká náhradní řešení. No a z těch vojenských topografických map, které byly utajené, se víceméně odvozením vytvořilo tady mapové dílo, které je dneska takovým tím pra dědečkem toho mapového díla, které stahujete z internetu v tom mapy.cz. Dneska samozřejmě už není degradováno v polovině, jsou tam uvedeny souřadnice, je aktualizované. Ano, to jsou původní, tady jeden z původních tisků, jeden, když se podíváte tady nahoru, určeno pro státní orgány a socialistické organizace ČLEPS. Takže ani ty dostupné mapy nebyly víceméně úplně volné. Takže základní mapy středního měřítka, které sloužily jako základ pro vytvoření později tedy označovaného geografického prostorového systému základní báze geografických zabavy. Tu celou historii nemůžeme líčit se tady v tomto případě.
Nedalo mi, abych mezi historické milníky nezařadil národní atlasy, no, takže Československá republika se v roce 1935 dostala mezi světové velmoci zpracováním atlasu republiky Československé, předtím už existoval autozemětnický atlas. Jenom tak pro legraci, ten atlas byl česko-francouzský. No, tak. Když budeme pokračovat dál, tak já tady přeskočím, tak vojáci v 55. roce vytvořili super, super nádherný atlas, československý vojenský atlas, který byl česko-ruský. A tak, tady máte prosím atlasová díla, je 60. letech, která jsou v dispozici, čili československý vojenský atlas v pozdějších vydání. A toto je československý národ, atlas Československé socialistické republiky, který vznikl v té polovině 60. let. Tam se urodilo atlasu hodně, to byla atlasová super doba. Takže jejich popis potom máte zde. V roce 2009, tam si pokládáme také za čest, kdy přítomní někteří z nás při tvorbě tady atlasu krajiny České republiky, ano, jednoho vlastně z posledních atlasů, který se zdá být s tím pojmem národní, ale národ ho nepřijal proto, že už se dostal vlastně na pole kartografů v době internetu, v době digitální kartografie a kdo se zase zabovinal atlasem, který má format A0, váží 10 kg a kdo by se s tím teda, a není digitální podobě. Že? Takže prostě narodil se do špatné doby tady tento atlas. I když narodit se do které doby, my vlastně nevíme, v které době žijeme, prostě my nevíme, co je to atlas dneska. Dneska je všechno, co je nám trošku větší encyklopedie, má to víc než jednu mapu, tak je z toho atlas. Ano, takže to máme slovo atlas. Jako takové příznivé historické milníky v československé kartografii pokládám. Na různých institucích vznik tematických atlasů, mnohé z nich lektorovali nebo recenzovali nebo jakým způsobem nad jejich vznikem dohlíželi i renomovaní kartografové, takže atlas Podnebí, Česká atlas Půr a další jiné atlasy jsou opravdu také důkazem vysoké úrovně československé tematické kartografie. Digitální technologii jsem prosím úmyslně vynechal, to všechno máte na internetu. Ano. Dovolil jsem si akorát tady připomenout, že pokud se jedná o nějaký historický milník, tak bych to viděl někdy v tom roce 83-84, kdy přišli první písíčka na území republiky pracovně. Ono to písíčko v té době stálo jako 3 škodovky, takže dneska si vykalkulujte, kolik by asi to písíčko stálo dneska. A ZTA Čakovice začalo vyrábět tedy DigiCard, konglomerát výpočetní techniky, digitalizačního zařízení a výstupního zařízení. Počítač v té době měl fantastickou výpočetní operační paměť 64 kB, po upgradeu měl 128 kB a na jeho základě vznikl prostě první atlas, ano, který byl zpracován tedy digitálními technologiemi, atlas životního prostředí a zdraví obyvatelstva ČSFR. Co se týká digitální technologie, jak vidíte, to nechám někom jiném, ano, že nemůžeme vynechat, že to tady existuje, že každý ten objekt má nějaký svůj milník, ve kterém byl nastaven. Ku příkladu Zabaget, základní báze geografických dat, má svůj počátek už v letech 88-89, kdy vzniká projekt automatizovaného informačního systému geodezie a kartografie.
Jednotlivé propagační akce jsou kartografické milníky, pár Excela, takže tady jsem si vybral jsem si stavku, kterou znáte nejspíš. Myslím si, že každý to čtvrtkování kolomoucí je nějakým tím impulzem, milníkem pro další rozvoj kartografie. Pak jsou to samozřejmě kartografické konference, České kartografické společnosti a vyhlašovaná soutěž Mapa roku. A pak je trošku i moje dílo Moravské kartografické centrum ve Velkých Opatovicích. Tam vás tedy určitě zvu, abyste se podívali na jednu z velkých plastických map Moravy o ploše přibližně 100 metrů čtverečních. A spolky a organizace z časových důvodů asi přeneseme. A závěrečné tři slajdy, které mám uvedeny, potřebné, ale stále unikající historické milníky české kartografie, ty mám tady ve dvou bodech. To je sjednocení databází a metody tvorby topografických map Českého úřadu zeměměřického kartografického a Ministerstva národní obrany, která vyplývá z toho roku 68-69 a ta se vleče do dneška. Ano. To stojí miliardy, prosím. Je to samozřejmě umělá zaměstnanost, ale je to. A toto vytvoření 3D katastru, to je záležitost, kterou musí být historickým milníkem co nejrychleji, protože všichni chcete mít dýmy, bamy a já nevím co všechno, ale katastr ve 3D úrovni porad, politické rozhodnutí není. Takže nějakým takovým závěrem, každý den týden se nějaká ten historický milník objevuje. Celá řada těch významných historických milníků je spojena s NISem, s IT technologiemi a s dostupností na internetu. Mnohé historické milníky jsou samozřejmě podkresleny politicky, takže prostě si politikové něco rozhodnou, tak kartograf se musí přizpůsobit, a když to bylo třeba vzpomínáme nastoupení na NATO nebo vznik České republiky. A ten první 93, to byl co myslíte i z kartografického pohledu, jako česká strana, když kreslila tam Bílý Karpaty a okolí těch veselých mapy, tak ty mapy kreslila i s patřičnou částí Slovenska, když to padlo do toho mapového listu. Ale s prominutím Slováci byli tak ortodoxní, že oni když kreslili mapu z pohraničních území, tak to svoje území skončili na moravsko-slovenské hranici a český území bylo bílý. Až takhle prosím chodili historické milníky na území našich států. Spoustu těch historických milníků je komerčního zařazení, takže takovým velkým historickým milníkem je zavedení tedy MicroStation jako rezortního softwaru pro geodezii a kartografii. Bylo dáno obrovskou masáží finanční technickou tehdejší firmy Intergraph, která do státu investovala strašné peníze v začátku těch 90. let. A také firmy Esri, která dělala něco málo později, to teď ve státní správě, kdy nahrnula do všech státních orgánů svůj software. A zatímco MicroStation se chytil, tak Arduino se nechytilo, protože na těch obecních úřadech s tím nikdo neuměl pracovat. Takže tam to trošku si zmatroval. Ano. Takže některé historické milníky jsou navázány i na nějaké konkrétní osobnosti, takže u nás rozhodně pan profesor Konečný jako první ředitel, prezident a Mezinárodní kartografické asociace. Vy určitě doufáte, že to bude pan profesor Boženílek, který jak si vám dá potom výstupní razítko do vašeho studia. Přeji díky všem a milujte vám. Děkujeme. Málo času na dotazy, jen zřejmě to, kdo chce se ptát. Ty brňa, to je ale s rukou. To je jenom věřitelné. Vlado, v podstatě ty jsi to řekl, každý den může být milník. Každý den. A který z milníků je ten nejmilníkovatější u tebe? Mně to byl ten Atlas. Atlas krají České republiky, na který se nechal 7 roků. A ty jsi přece dělal i ten Atlas životního prostředí. No tak to jsem nechtěl se chválit, no.
ten zelený atlas, ten první atlas, který byl vytvořen těmi digitálními technologiemi a který je pod ním vedený. Co si myslíš, že bude nejbližší významný milník? Nejbližší milník? Já bych to chtěl. Který věříš? Ne, přijde katastrofa. Ne, po diskuzích s panem Brázdilem a dalším, já věřím tomu sjednocení. Já věřím tomu, že se vojáci a civilové domluví a že dojde k nějakému sjednocení. Nevím, jestli dojde tedy k slevnění, protože já si myslím, že asi nebudu zde propouštět jako svoje pracovníky, ale v to věřím. A potom teda věřím díky mezinárodnímu katastru ve třídě katastru, to věřím. Já tomu druhému dávám tak 10 let a tomu prvnímu rok, maximálně 2. To jo, to nebude hned, to bude trvat dlouho. To nebude hned. No a potom bych strašně rád chtěl věřit tomu, že všichni děláte mapy, protože chcete, že vás to baví. A že děláte svoje dílo, že nebudete opisovat a... My si povídáme. Jo. Tak jo, takže děkuju všem za účast a tak to ještě jednou.